Muž otrávený metanolem zemřel. Policie varuje před nebezpečím neprověřeného alkoholu. Operatéři z Nového Města potřebují novou laparoskopickou věž. Žďárští přivítali Martinu Sáblíkovou. Čekalo na ní náměstí plné fanoušků. První březnové zprávy televize Vysočina jsou doslova nabité žhavými aktualitami z našeho regionu. Dozvíme se, jak přivítal Žďár Martinu Sáblíkovou a zavítáme na operační sál Novoměstské nemocnice. Začínáme však bohužel špatnou zprávou. Tragickou dohru měl případ 58-letého muže z Moravce otráveného metylalkoholem. V sobotu večer otravě podlehl. Kriminalisté mezitím zadrželi distributora a pomocí moderní technologie testují zabavený alkohol. Obviněnému pachateli hrozí 8letý trest. Policisté přivezli v pondělí na žďárský územní odbor 2 spektrometry a během celého dne pak probíhalo testování alkoholu zabaveného při prohlídce domu a nebytových prostor obviněnému distributorovi. Mobilní zařízení, které odhalí metanol i přes obal, a včera se prováděly po celý den testy tímto přístrojem. Zatím nemáme k dispozici všechny analýzy zajištěného alkoholu, neboť budeme ještě u těchto vzorků provádět další chemické rozbory. Ještě předtím testovali v laboratoři tišnovských hasičů lahve zabavené známému, u kterého zemřelý muž popíjel. Ve všech byl nalezen metyl. Tento muž v únoru letošního roku prodal nejméně ve 2 případech jedno balení s 15 lahvemi vodky s označením likérka Drak jiné muži do provozovny v obci na Žďársku. Policie zahájila pátrání po původu alkoholu i hned po hospitalizaci muže z Moravce a ve velmi krátké době jí stopy dovedly k 37-letému podnikateli z Bobrové na Žďársku. Muže zadržela a provedla u něj domovní prohlídky. Při těchto domovních prohlídkách se nám podařilo zajistit 42 plastových kanistrů o objemu 6 litrů s obsahem jemné vodky a 660 skleněných lahví o obsahu žádná 0,42 litrů jemné vodky od výrobce likérky Drak. Vyšetřovatel podnikatele obvinil ze zločinu ohrožování zdraví závadnými potravinami a jinými předměty. Hrozí mu až 8letý trest vězení. V současné době je obviněný stíhán ve vazbě. Vyšetřování ale ještě nekončí. Například ve spolupráci s celní správou policie pátrá po přesném původu zabaveného alkoholu. Policie také prostřednictvím starostů obcí varuje před konzumací neprověřeného a rozlévaného alkoholu. Existuje totiž důvodné podezření, že podnikatel mohl nebezpečný alkohol prodat i dalším osobám. Technika laparoskopického operování představuje v posledních 20 letech zásadní změnu v operačních postupech. Patří mezi tzv. Metody mini-invazivní a pro pacienta znamená tento způsob operací minimální možné trauma. Potřebné vybavení je však velmi drahé. Novoměstské nemocnici na pořízení nové laparoskopické věže chybí 2,5 milionu korun. Ředitelka nemocnice Věra Palečková proto koncem loňského a začátkem letošního roku oslovila statutární zástupce 55 měst a obcí s žádostí o příspěvek na laparoskopickou věž. Oslovili jsme i vlastně podnikatelské subjekty Žďárská, Bystřická, Novoměstská, čili celý spát Novoměstské nemocnice. Nemocnice má v současné době 2 funkční věže. Jednu starou 5 let, druhá je v provozu již od roku 99. A právě zobrazovací zařízení této věže již nesplňuje dnešní nároky operatérů. Přitom v Novém Městě ročně provedou na 2,5 tisíce laparoskopických operací. Laparoskopických operací se na našem pracovišti provádí čím dál více, tak potřebujeme dovybavit vybavení sálu, abychom mohli operovat a poskytnout pacientům co nejkvalitnější péči. Laparoskopická věž se používá v naší nemocnici jednak na chirurgii samozřejmě, dále na urologii, na ortopedii a na gynekologii. Systém laparoskopie je přínosem jak pro lékaře, tak pacienty, pro které je menší zátěží. Nejčastější je operace žlučníku. To je dneska standard, prakticky 99% všech operací se dělá laparoskopicky, protože to je metoda šetrná a umožňuje pacientům rychlý návrat do běžného života. Další operace, které děláme nejvíce, jsou operace tříselných kýl. Nemocnice letos do obnovy přístrojů investuje 15 milionů z vlastních zdrojů a na laparoskopickou věž se tak již nedostává.
očekávají finance. Myslím si, že žádné nemocnici nedostačují vlastní finanční zdroje na pokrytí vlastně obnovy přístrojové techniky. Už se nám některé subjekty ozývají, zejména obce, a nabízí darovací smlouvy s příspěvky, za což moc děkuji. Největší město v regionu Žďár nad Sázavou zvažuje příspěvek 10 korun za každého občana. Starostka Dagmar Zvěřinová již informovala o tom, že městští radní odsouhlasili příspěvek novoměstské nemocnici ve výši 200 tisíc korun. Tuto částku však ještě musí odsouhlasit žďárští zastupitelé. Novou laparoskopickou věž by si v Novém Městě rádi pořídili nejpozději do letošních Vánoc. Právo nakládat se svým majetkem má každý majitel. Většinou se však tato práva dotýkají práv ostatních. Stejné je to i v případě pana Roubínka, který podle svého názoru nemůže prodat garáž, protože sousední obývají bezdomovci. Informaci přinesl minulý týden Žďárský deník. Pan Roubínek loni v květnu pronajal garáž, pronajímatel ale zjistil, že sousední garáž obývají bezdomovci. Upustil kvůli tomu i od plánovaného odkoupení garáže na Neumannově ulici. Majiteli se situace nelíbí, pomoct mu ale nemohla ani městská policie, kterou dvakrát kontaktoval. Vyjeli jsme na místo, hlídka vlastně provede šetření, zda tam nedochází k protiprávnímu jednání, zejména ve vztahu k veřejnému pořádku. Ty přestupky řešíme na místě. Na místě jsme teda nezjistili žádné porušení zákona ve vztahu veřejného pořádku. Hlídka městské policie měla pouze podezření na porušení stavebního zákona. Věc tedy zadokumentovala a postoupila stavebnímu odboru městského úřadu. Ani ten ale žádný prohřešek nezjistil. V daném případě jsme provedli kontrolní prohlídku, nezjistili jsme tam porušení stavebních předpisů a tím pádem jsme jenom informovali podatele nebo žadatele, ten, kdo podal ten podnět, o výsledku tohoto šetření. Museli by tam proběhnout stavební úpravy, ze kterých by bylo zřejmé, že se jedná o objekt bydlení, což tady v tom případě nebylo zjištěno. Podle našich zjištění jsou ve Žďáře tímto způsobem využívány pouze dvě garáže, a to hlavně v zimních měsících. Ostatní bezdomovci buď město před mrazy opustí, anebo využijí třeba azylovou ubytovnu pro muže. Z kontaktu s těmi bezdomovci víme, že to je spíše o systému přespávání. Přes den se tito lidé zdržují ve městě, ve veřejných prostorech, v nákupních centrech, v nádražních halách. Těm lidem jsou nabízeny sociální služby města, to jestli je využijí nebo nevyužijí, je na jejich osobním rozhodnutí. Podle oslovených odborníků se jedná o pronájem majetku soukromé fyzické osoby a problém by tedy bylo nejlepší řešit občanskoprávní cestou. Žďár získá od společnosti Lidl dětské rákosníčkovo hřiště. V hlasování získal 5967 hlasů a ve své kategorii skončil na druhém místě. V loňské soutěži přitom městu vítězství uteklo o pár hlasů. O 20 hřišť bojovalo 175 měst. Na řadě je setkání investora se zástupci města a dohoda na lokalitě a termínu výstavby. Rekordní nezaměstnanost hlásí úřady práce na Vysočině. Na jedno volné místo čeká až 30 zájemců. Nejčastěji čerství absolventi nebo lidé starší 50 let. Pro ně úřady práce nabízí program s názvem Třetí kariéra, ve které se naučí pracovat s počítačem a další dovednosti. Pro mladé uchazeče je zase zajímavá evropská dobrovolnická služba, určená lidem do 30 let. V zahraničí se bez nároku na honorář věnují oboru, který je jim blízký. Mají přitom hrazenou cestu, ubytování, stravu, pojištění a pobírají kapesné. Tři jednotky hasičů likvidovaly v úterý po druhé hodině v odpoledne požár srubu ve Westernovém městečku u Strážku. Majiteli vznikla při požáru škoda v předběžné výši 350 tisíc korun. Příčinou vzniku požáru byla nedbalost při topení. Hasičům se podařilo po pár minutách intenzivního hašení požár lokalizovat a následně i zlikvidovat. Na místě zasahovala jednotka profesionálních hasičů ze stanice Bystřice nad Pernštejnem, společně s jednotkami sborů dobrovolných hasičů ze Strážků a Bobrové. Zdravotní ústav zveřejnil zprávu ohledně výskytu bakterie Legionella na žďárském zimním stadionu. Bakterie byla objevena na třech místech, následovala chemická i tepelná dezinfekce. Při posledních testech již zdravotní ústav shledal sportoviště bez závad. Rozšíření Legionelly se díky razantním opatřením podařilo zabránit. Klienti žďárského městského úřadu se v úterý dopoledne stali svědky netradiční podívané. Bílé auto parkující vedle úřadu se náhle samorozjelo a skončilo v zábradlí pod budovou, nedaleko frekventované silnice. Nehoda se obešla bez zranění. Řidič pravděpodobně špatně zatáhnul ruční brzdu. V
úterý si mohli žáci prvního stupně na základní škole Švermova užít do sytosti masopustní rej. Naučili se tři tance, hráli se tradiční masopustní hry jako babský mlýn, stínání kohouta nebo mečový tanec, přizpůsobené místním podmínkám. Samozřejmostí byly nejrůznější masky. Celý rej skončil pochováním basy. V sobotu v 17 hodin bude Bystřické náměstí patřit již druhému ročníku vzpomínkové akce Pamatuj. 8. března 1944 bylo v plynových komorách koncentračního tábora Osvětim-Birkenau zavražděno 3792 nevinných mužů, žen a dětí. V Bystřici uctí pietní akcí jejich památku. Reportáž z akce uvidíte v Událostech v kultuře 20. března. Zlatá a stříbrná medailistka ze zimních olympijských her v Soči Martina Sáblíková se dočkala vřelého přijetí ve svém rodném Žďáře nad Sázavou. V sobotu ji hlasitě přivítali příznivci rychlobruclení i nadšení sportovní fanoušci. Olympijská vítězka z 5-kilometrové distance a stříbrná medailistka v závodě na 3000 metrů neskrývala dojetí. Podobné pocity sdílela i její pravá ruka, trenér Petr Novák. Pocity jsou ty nejlepší, jaký můžu vůbec mít. Určitě to je o Martině, je to její výsledek, je to její výkon a já, když ona mě poděkuje, že se mi přitom pomáhal a radil, tak to je to největší ocenění pro mě, který můžu mít. A pro mě bylo úžasné, kolik lidí tady zaplnilo náměstí a přišlo se podívat na rychlobruslení. Na pódiu se Martině i Petrovi předávali květiny. První gratulace přišly od olympioniků ze zimní olympiády dětí a mládeže, kterou letos hostil kraj Vysočina. Hrozně moc to tý Martě přeju, protože za to obětavost a dřinu, kterou vlastně ona tomu rychlobruslení dala, tak si to zaslouží. Na olympiádě v Soči Martině fandil i její otec Milan, který má ohromný zážitek nejenom ze samotných závodů, ale především z medailového ceremoniálu. Je to něco jiného, je to krásný vidět ty český sportovce na pódium, ale je to úplně něco jiného tam vidět dceru, je to neskutečný zážitek. Zážitek bylo pro tisíce lidí i setkání s Martinou, která od města dostala doživotní volný vstup do relaxačního centra, pamětní list a obří medailový dort. Dnešní zastupitelstvo také rozhoduje o daru v podobě stavebního pozemku na Klafaru. Po zhruba hodinovém slavnostním programu unavená a promrzlá Martina podepisovala a podepisovala a podepisovala. Tak já myslím, že to velice náročný, ale já myslím, že za ty fanoušky to stojí. Je to skvělý, já si myslím, že to člověk musí udělat, protože ty fanoušky to zaslouží a já jsem za to strašně ráda. A Martina podepisovala tak dlouho, až jí došly kartičky s fotkou. Ale protože si podle trenéra Petra Nováka váží každého fanouška, odjela domů pro další. Celkem jich podepsala přes 1300. Po odpočinkové neděli Martina začátkem týdne vyrazila zdolat 8. titul ve světovém poháru a už v dubnu jí začne příprava na další zimní olympiádu. Trenér Novák nevyloučil, že se svou svěřenkyní pokusí nominovat i na letní olympiádu v Brazílii. Poslední únorový den bylo na Žďárské základní škole Švermova pořádně živo. Program byl věnován olympijské retrospektivě a hlavně bývalé žačce školy Martině Sáblíkové. Zajímavou podívanou nabídly stovky dětí v barevných tričkách, které na dvoře školy vytvořily 5 olympijských kruhů. Ty kruhy jsou, byl to nápad už před 10 lety, když jsme se takovým způsobem fotili a teďka jsme to znova oprášili a je to vlastně nápad žákovského parlamentu, který nakreslil 5 olympijských kruhů a vlastně podílí se na tým celá škola, to znamená první i druhý stupeň, to znamená 700 žáků, ale i učitele, ale i kuchařky, které jako jsou pro každou špatnost, to znamená, že se také oblíkli barevně do barevných, jako do barev olympiády. Navíc každý, kdo měl zájem, mohl Martině nechat libovolný vzkaz, pozdrav nebo přání. Nejrůznějších zpráv se sešlo na 500 a jsou spolu s fotografií slavné sportovkyně vyvěšené v atriu školy. Pokud si Martina najde v nabitém programu čas, škola by ji opět ráda přivítala v rámci besedy s žáky. Hokejisté Žďáru se vyrovnali s účastí v celočeské skupině na výbornou. To jim zaručovalo v první vyřazovací sérii play-off proti 13. Děčínu výhodu domácího prostředí. Te však nevyužili a až po výhrách na severu Čech a druhém domácím vystoupení si za stavu 2-1 na zápasy vybojovali matchball.
Plameny v bílých dresech zaplněné ochozy i sebe uklidnili už ve třetí minutě vedoucí brankou Plachého a o dvě minuty později už vedli 2-0 a do konce třetiny dokonce 3-0, což už bylo pro další průběh rozhodující. Ve druhé části narostlo vedení domácích až na pětibrankový náskok, což donutilo dříve pro Žďáráky nepřekonatelného brankaře hostu Volkého k odchodu na střídačku. Žďár Děčín 5-1, góly Kunstmiller a Plachý po dvou, jednou připojil Kotlík. Dalším soupeřem Žďáru bude družstvo Vrchlabí. První duel je na pořadu už pátek 7. března na zimním stadionu ve Žďáře, pak v neděli ve Vrchlabí a v úterý opět ve Žďáře. Myslím si, že rozhodl náš jakoby nástup do utkání, dali jsme tam rychlý góly a to nám určitě pomohlo, že jsme tu třetinu vyhráli, že to pátý utkání jsme věděli, že bude takový ošemetný, trošku jsme se toho báli. Možná trošku rozhodla nějaká ta únava, o který se psalo, přece jenom kluci z Děčína prostě absolvovali o jednu cestu, dá se říct víc jak my, a možná, že to i rozhodlo. Děčín nás mile překvapil teda. Jako v dobrý soupeř, dobrýho golmana, možná vynikajícího. Překvapili nás, možná jsme to ani nečekali. Trošku jsme byli nervózní na tým začátku, no, ale prohrálo se, šli jsme dál do druhého zápasu s tím, že tam vyhrajeme, a podařilo se, to si myslím, že bylo klíčový. Vesnická hokejová liga se dostává do závěrečných kol play-off. Po semifinálových zápasech se v sobotu večer proti sobě postavila družstva Světnova a Bohdalce. Sledovalo je téměř 300 fandů z obou táborů. Průběh prvního utkání byl nejen hokejově kvalitní, ale i jeho průběh odpovídal důležitosti finále. První třetina po opatrném začátku patřila jednoznačně hokejistům v modrých dresech, což znamená Světnovu, a tomu odpovídal i stav 2-0. Druhá třetina byla zcela opačná, Bohdalec v zelených dresech nejen dokázal srovnat na 2-2, ale získat i herní převahu. Vše vyřešilo třetí dějství střelou světnovského Stanada na 3-2 a tak byl také stanoven konečný výsledek prvního finálového zápasu. Světnov se ujal vedení 1-0 ve finálové sérii Vesnické ligy. Bylo to hodně vybojovaný, měli jsme půlgolový náskok a pak asi těma faulama jsme pustili do hry a snížili na 2-2, nebo srovnali na 2-2 a pak jsme měli trošičku už konečně toho šestička, který už potřebujeme hodně dlouho. No. V sobotu se ve Žďáře nad Sázavou odehrálo moravské semifinále žákovských družstev Ligy škol ve Šprci, tedy stolním hokeji. Turnaje se zúčastnilo 8 družstev z celé Moravy a 4 nejlepší se kvalifikovali do březnového finále do Meziboří na Mostecku. Hrálo se ve dvou skupinách systémem každý s každým a umístění v základní skupině potom určilo soupeře pro následné play-off. Konkrétně probíhá čtvrtfinále, které určí postupující čtyřku do finálového kola. Pak nás samozřejmě budou čekat zápasy o umístění. V tomto kole zvítězil pořádající tým základní školy Palachova ze Žďáru nad Sázavou. Dalším finalistou se potom stali žáci z Kohoutovic a potom Orel Bohunice a základní škola Nové Veselí. Novoveselská sportovní hala hostila o víkendu přes 200 nejmladších adeptů házené z celé republiky. Turnaj mini házené se hraje na malých hřištích a tomu odpovídají i rozměry branek a míčů. První kroky mladých házenkářů sledují hlavně rodiče a atmosféra takovýchto mini zápasů je tak zaručená. V této kategorii se nerozlišují starty chlapců a děvčat. Turnaje mini házené jsou postupně organizované v rámci celé republiky. V tomto turnaji v Novém Veselí se na stupně vítězů postavili v kategorii minižáků družstva Sokola Nového Veselí před Velkým Meziříčím a Litovlí. V kategorii přípravek byli také nejlepší pořádající žáci z Nového Veselí. A na závěr ještě připomínám, že v sobotu 8. března mají svátek všechny ženy. Tak na své drahé polovičky, pánové, nezapomeňte. Teď už jsou ale pro vás připraveny Události v kultuře. Přeji vám hezký zbytek dne.